Podry, jedna věc. Mám zase dvě. Láďa Krejčí, hráč utkání. Přijde, že se to staví do roho, jakože Krejčí je vlastně hráč na hovno. Samozřejmě, že není. Koho my budeme na Euro takhle tlačit? Nikoho. Ne. Nebudem tlačit ani Gruzince. Proč prostě Mojma Chytil hraje křídlo? Hráme jako prase do úplně prázdné brány. Já bych byl jako nasranej, že jo? Euro bude další část přípravy na kvalifikace MS. Nebyl by na tom hrotu lepší třeba Mojma Chytil typologicky, nebo Honza Kupka? Pak tam jde Chorák, dá gola a všichni jo. Nedostal moc odpovědí Ivan Hašek prostě jako na tomhletom srazu. No, jde o to, jestli pokládal správné otázky.